Ahoj, chceš vědět, jak se správně anglicky řekne Jack má 20 let nebo Lucy má narozeniny? Pokud jo, tak pokračuj ve sledování tohoto videa. Ahoj, jmenuji se Honza a patřím do skupiny Live Your Dream English. Angličtině se věnuji přes 25 let. Celou tu dobu přemýšlím, proč angličtinu začne studovat tolik lidí, ale jen tak malé procento skutečně uspěje. Jsou tu totiž dva hlavní důvody. Prvním z nich je, že existuje spousta možností a člověk se mezi nimi začne ztrácet. Různé aplikace, učebnice nebo kurzy. Lidé pak angličtinu studují roky a nejsou schopni se domluvit. Mají v tom prostě chaos. A druhý důvod. Všichni nám říkají, co máme umět, ale nikdo nám neřekne, jak se to máme naučit. Výsledek je takový, že používáme bláznivé techniky jako například učení se nazpaměť. A pokud ti někdo říká, že to chce čas nebo více talentu, tak bohužel nemá pravdu. Jediné, co to chce, je angličtině skvěle rozumět a systematicky ji uvádět do praxe. Proto používáme ty nejefektivnější způsoby učení. Žádná kouzla ani zázraky ale nečekej, pořád to bude o tobě. Dokážeš ale získat to, co nejde koupit ani vrátit zpět. A to je tvůj čas. Pokud to cítíš v životě stejně a ještě nejsi součástí Live Your Dream English, tak se k nám přidej. Těšíme se na tebe. Hi guys, welcome. V tomhle videu se podíváme na dvě takové typické Čenglish chyby, které já jsem dělal hrozně dlouho. Tak, zeptám se na dvě věty, zkuste mi je přeložit a uvidíme, jestli je používáte správně. Pokud ano, tak budete určitě lepší než já. Tak jo, jdeme na to. Přepojuji se do psacího módu, aby jsme to viděli. Jak byste řekli, mám 20 let. Řekli byste, I have 20 years. Správně, to byste neřekli I am 20, a nebo můžete říct si celé I am 20 years old. Skvěle. Jak řekneme, jí je 15? Nebo ona má 15 let? She has 15 years? Ne. Správně, ona má 15, je she is 15, or she is 15 years old. Takže tohle je jedna častá chyba, která, když člověk překládá doslovně, může to tam trošku skočit do té angličtiny. A teďka ta druhá. Tahle ta si myslím, že je poměrně známá. Ta druhá je, jak byste řekli, Jack má narozeniny. Nebo on má narozeniny. Tady zase to nepůjde doslovně, určitě nemůžu říct nebo he has a birthday. Tady správně bude, že to dneska jsou jeho narozeniny. It is his birthday today. Super, jak se řekne, on měl včera narozeniny. He had a birthday yesterday. Skvěle, nepůjde to. Řeknu, it was his birthday. Skvělý. Tak a ještě jak by se řeklo, měl včera narozky. Super, taky ne, did you have a birthday yesterday, ale was it your birthday yesterday? Super. Takže pozor na tyhle dvě krátké Čenglish chyby, které já jsem dělal hrozně dlouho a ještě nedávno jsem nebyl si úplně jistý, jak to je s těmi narozeninami. To by jsem věděl, ale s těmi narozeninami jsem si nebyl určitě jistý. Tak jo, doporučuji natrénovat, dát si na to určitě pár vět a budu se těšit v dalším typu. Brzy naviděnou. See you. A ještě jedna věc. Pokud s angličtinou začínáš nebo už ji nějakou dobu studuješ, ale cítíš se, že seš pořád na místě a z toho místa se nemůžeš pohnout, tak ti doporučuji trénink mapy času, ve kterém se naučíš, jak používat systém anglicky mluvících lidí ve své hlavě. Zjistil jsem, že tato nejasnost nebo nenatrénovaná věc je ten hlavní důvod, proč člověk studuje angličtinu o měsíce nebo roky déle, než je vůbec nutné. A tenhle trénink už nebude o teorii, jak tady tohleto video, ale bude zejména o tobě. Tak pokud jsi člověk, který rád dává věci do praxe, tak tím lépe. Naťukej do vyhledávače www.mapačasu.cz, zadáš svůj mail a zjistíš všechny informace, jak můžeš už za několik minut začít. Tak teď už opravdu, měj se hezky, ahoj.